Ahoj Hani, ty jsi studovala na farmaceutickou asistentku a nyní pracuješ v lékárně. Můžu mít na tebe pár otázek? Ahoj Evi, přesně tak. Zdarně jsem tento obor absolvovala a již 3. rokem pracuji v lékárně na pozici farmaceutické asistentky. Ptej se, na co budeš chtít. Super. A jak tě vlastně napadlo jít tady tenhle obor studovat? Abych řekla pravdu, tak jsem o tomto oboru vůbec nevěděla. Jednou nás však navštívila Vyšší odborná škola z Ostravy a tento obor nám představila. Já totiž původně jsem chtěla jít studovat medicínu, ale nyní jsem ráda, že jsem se rozhodla právě pro tento obor. A kam jsi chodila na střední? Chodila jsi na zdravku nebo na Gimpl? Chodila jsem na gymnázium se všeobecným zaměřením. A kdyby se třeba někdo z nějakého jiného oboru, například z technického, rozhodl studovat tady tenhle obor, tedy obor té diplomované farmaceutické asistentky, co je k tomu potřeba? Je to vůbec možné? Já myslím, že určitě může. Důležitá je maturita a chuť studovat tento obor. A jak probíhá přijímací řízení? A je tam potřeba nějaký test nebo pohovor, nebo je to bez přijímaček? Určitě zde není jednotný přijímací systém, každá vyšší odborná škola to má individuálně. Já třeba konkrétně jsem byla přijata bez přijímacích zkoušek, ale pokud tě zajímá tvoje vyšší odborná škola, doporučím ti zajet si na stránku www.dfacko.cz, kde si tvoji oblíbenou vyšší odbornou školu najdeš a na jejich stránkách potom najdeš konkrétní informace k přijímacímu řízení. Ale pokud bych to měla říct nějak obecně, většinou to bývá buď bez přijímacích zkoušek, anebo formou osobního pohovoru. No a já vím, Hani, že ty studovala v Ostravě. Pamatuješ si zhruba, kolik vás přijali? Bylo nás zhruba 30, což když bychom to mohli porovnat, je to zhruba jako 1 třída na střední škole. Takže je to příjemný, milý kolektiv a vyučující k vám potom můžou individuálně přistupovat. A k samotnému studiu. Určitě je pro všechny největším strašákem chemie. Je to opravdu taková hrůza, nebo se to dá zvládnout? Chemie se dá označit jako náročnější předmět, ale nemyslím si, že by to bylo něco, co by se nedalo zvládnout. Já jsem třeba konkrétním příkladem toho, že se to zvládnout dá. Prostě zadarmo to ale nepůjde, budeš se muset učit. A co konkrétně tebe, Hani, na tom studiu bavilo nejvíc? Mě konkrétně bavily nejvíce předměty jako příprava léčiv a analýza léčiv. V přípravě léčiv jsme vyráběli různé mastičky, plnili jsme tobolky a v analýze léčiv jsme zase zjišťovali, zda jsme to připravili správně podle lékárenských standardů. Ale bavila mě i farmakologie, kde jsem zase se naučila, jak léčiva konkrétně fungují v těle a jak se eventuálně metabolizují. A jak probíhá praxe v tomhle oboru? Praxe je velice různorodá. Můžeš navštívit ať už lékárnu nebo třeba centrální laboratoř, pokud třeba jako mě tě baví příprava léčiv. Ale kdo se zase najde v předmětě zdravotnické prostředky, určitě se mu bude líbit praxe ve výdeně zdravotnických potřeb. A já vím, že doktor Max nabízí i stipendium. A přiblížil bys nám, Hani, co to vlastně znamená? Určitě, jelikož jsem sama tento program využila. Jedná se vlastně o podpora studentů ze strany doktora Maxe pro studenty. Abych ti to přiblížila, můžeš pobírat stipendium po dobu 1 až 3 let. Já konkrétně jsem si vybrala podporu po dobu 2 let, což znamená, že jakmile jsem dokončila zdárně studium, tak po další 2 roky jsem sbírala v lékárně Dr. Max zkušenosti a líbilo se mi tam tak moc, že jsem tam zůstala i doteď. No a když skončíš, tak jaký titul máš, nebo jaký titul dostaneš? Máš určitě nějaké státnice, nebo jak je ta škola ukončená? Nejedná se přímo o státnice, ale o absolutorium, což je dosti státnicím podobné. Řekněme, že je to taková obdoba. Jakmile tyto státnice neboli absolutorium zdárně dokončíš, získáváš titul DIS, což znamená diplomovaný specialista. Tento titul je jedinečný a nelze ho pro práci farmaceutického asistenta nahradit třeba bakalářem nebo inženýrem z vysoké školy.
A co bych ještě ráda doplnila, tak pro tento obor neexistuje prakticky nezaměstnanost. Já vlastně konkrétně jsem měla práci zajištěnou a to jsem ještě ani dostudovaná nebyla. No a určitě jsem se teda chtěla zeptat na uplatnění v tomhle oboru. Tak uplatnit se můžeš ve všech typech lékáren, ať už nemocniční, soukromá nebo řetězcová. Pokud právě rád mícháš mastičky, plníš tobolky, tak můžeš využít práci v centrální laboratoři, anebo pokud tě opravdu zaujaly zdravotnické potřeby, tak můžeš pracovat ve výdeně zdravotnických potřeb. To je za mě dneska všechno, Ani. Děkuji. Já moc Evi děkuji za otázky, za příjemný rozhovor a měj se pěkně. Taky. Čauky. Ahoj.